Přeji vám krásný večer. Vítejte ve světě slavných. Začíná Život ve hvězdách. Přesto se snaží zůstat dobře naladěný. My jsme se za ním vydali do jeho domu kousek za Prahou a zjistili, jak se cítí, s kým stráví Vánoce a dokonce nám prozradil, jak je na tom se svým bratrem Janem, se kterým se léta nestýkal. Mnoho jejich fanoušků nejspíš potěšíme. Na adventním věnci zbývá zapálit poslední svíčku. Někdo ještě zběsile schání dárky a někdo už je má všechny poctivě zabalené. Někdo si o Vánocích rád pochutná na bramborovém salátu a jiný dá přednost zase cukrovým. Na čem se ale shodnou všichni, jsou dárky a že nejlepší jsou ty, které mohou někomu darovat. My jsme si zahráli na takového Ježíškova pomocníka a dárky od několika našich známých Ježíšků jsme se rozhodli doručit. Dnes může jeden z vás vyhrát Gold Collagen Forte v hodnotě 4200 korun ze e-shopu Bezpečná krása CZ. Výhra obsahuje 30-denní kůru tekutého beauty doplňku stravy, který redukuje vrásky, hydratuje pokožku a zpomaluje proces stárnutí. Stačí nám správně odpovědět na e-mail soutěž.životvehvězdách@nova.cz na otázku, jak se jmenuje bratr písničkáře Františka Nedvěda, se kterým tvořil legendární pěvecké duo. V posledních týdnech plní stránky bulvárních médií díky svým osobním vztahům. O kom je řeč? O miliardáři Richardu Chladovi, vyznavači luxusu a bývalém profesionálním závodníkovi. My se vydali do jeho honosného sídla kousek za Prahou, kde se rozpovídal o dopadech koronaviru na jeho podnikání, ukázal svou pověstnou garáž plnou aut za stovky milionů korun a exkluzivně nám ukázal snímky z vánočního focení se svou láskou Annou Marií Kánskou. Evička Tričko, to je její legendární role z kultovního filmu Bonnie a Clyde. Jak dnes žije herečka Veronika Jiníková, která se před kamerou nikdy nestyděla? Za chvíli jsme zpátky. Veronika Jiníková je známá hlavně díky své roli Vendulky Číškové v seriálu Ordinace v Růžové zahradě nebo díky již legendární úloze Evičky Tričko v trháku Bonnie a Clyde. My jsme se s ní sešli a prozradila nám toho spoustu ze svého života. Třeba i to, že bude babičkou. Výherce dnešní soutěže o 30-denní kůru tekutého beauty doplňku stravy Gold Collagen Forte v hodnotě 4200 korun ze e-shopu Bezpečná krása CZ naleznete už brzy na stránkách Nova.cz. Pro dnešek je to vše. Jsme rádi, že jste byli s námi. Děkujeme za pozornost a těšíme se na vás po vánoční pauze v novém roce. Dobrou noc.